budeme mít bližší informace o tom, kdy by mohla být aspoň třeba jedna nebo dvě kole průjezdné dnes kolem 10. hodiny večer, kde se celá řada věcí rozhodne. Nicméně teď už jsme v situaci, že dva osobní vozy z havarovaného vlaku odstranil ten obrovský jeřáb pryč z trati. Teď se chystá na lokomotivu a následovat budou další dva osobní vozy, které ještě jsou na té mostní konstrukci. Tady poblíž můžete vidět hnědý tank armády České republiky, ten jsme požádali o pomoc, protože ten stáhnul nosníky té obrovské železné konstrukce mostu pryč z kolejí a ještě je bude stahovat. Hasiči je rozřezávají na menší kusy, protože to má několik desítek tun, každý ten nosník. To znamená, že hasiči je rozřezávají na menší kusy a následně potom tank stahuje pryč z kolejí. Jedna kolej v podstatě už je uvolněná, nicméně bude tam ještě obrovské množství práce. My bychom měli být moudřejší, myslím, tak dnes kolem 10. večer. Zatím ten optimistický odhad hovoří o pondělním ránu, ale uvidíme, třeba se to podaří už v neděli večer. Zatím nechci věštit z křišťálové koule. Policisté v odpoledních hodinách zjistili totožnost předposlední oběti. Jedná se o 30-letou ženu z Olomouce. V současné době pracují intenzivně na tom, aby jsme ztotožnili tu poslední oběť, to ženské tělo, které jsme nalezli. V současné době probíhají analýzy DNA a moudřejší budeme až po té analýze, to znamená přibližně buď během noci nebo zítra. Konečné číslo zraněných je 67 osob, bylo ošetřeno. Do včerejšího dne bylo 58 osob hospitalizováno v nemocnicích. Počty těžkých lehkých zranění, to vám je kompetentní říct mluvčí záchranné služby, ale v tuto chvíli mohu potvrdit 7 zemřelých při této tragédii. K současné době policisté provádějí výslechy těch zúčastněných osob. Další skupina kriminalistů vyslýchá zraněné a přednostně jsou vyslýcháni cizinci, aby jim byl umožněn přejezd do jejich rodné země, ať buď po vlastní ose, nebo v případě, že jim to nedovolí zdravotní stav, tak ať jsou přemístěni do jimi vybraného zdravotnického zařízení v zemi, ze které pocházejí. Policisté zajišťují dokumentaci, především dokumentaci, zajišťují stopy na místě, společně pracují s pracovníky drážní inspekce. Takže v případě, když se odklidí část, kterou už mají prozkoumanou, v uvozovkách naběhnou na další. Ta práce je na dlouhou trať, bude se vyslýchat spousta osob. Já mohu potvrdit v tu chvíli, že byly vyslechnuti oba stavby vedoucí, jednak z té subdodavatelské firmy, která se podílela na výstavbě v mostu, a jednak hlavní stavby vedoucí z té ostravské dopravní společnosti, dopravní stavby Ostrava.